Ne pokaždý se to úplně tak poštěstí. A teďka slyšíme část, jak když vás potkají nějaký závažný zdravotní obtíže, se dá pomocí doplňků stravy. Takže bych tu přivítal ještě jednou Evu z ráje. Děkuju, Evi. Tak, ještě ti dovolím. A budu tady k dispozici. Takže já ještě tady jednou, moje jméno je Eva Fejfarová a chci vám ukázat, že opravdu pomocí doplňků stravy si to zdraví můžeme zlepšit. Nebo alespoň tedy zkvalitnit život, i když máme nemoc, která už není úplně vyléčitelná. A já vám hnedka ukážu, co mě teda všechno potkalo, nebo co se událo v naší rodině. A ještě mám pro vás pár kazuistik, která mám tady i adeptku, kterou vám pak tady ukážu. Takže moje první zkušenost, teda z mojí, přímo se týká mě, je reumatoidní artritida. Já jsem vlastně touto nemocí onemocněla před 30 lety. A v té době jsem nějaký takovýhle doplňky vůbec neznala. Začalo to tím, že mě začala bolet pravá ruka. Nic, přešlo to, dobrý. Pak se to objevilo znova, pak se to rozjelo úplně a začal jsem to měla fakt v celém těle. 2 roky doktoři nevěděli, co mi je. To bylo od čerta k ďáblu, máte tohle, tamto, různý léky. A až jsem se dostala teda do Liberce k jednomu doktorovi, který už teda není živý, ale on mě takhle na mě sáhnul a říká, ženská, vy máte reuma 4. stupně. Což teda já už v té době jsem se cítila, když mi asi přes 90. Jo? Já jsem fakt nemohla vylízt do autobusu, slízt z autobusu, nemohla jsem kolena, prostě bolelo mě, ale úplně všechno. Jsem si říkala, takhle, a to mě bylo prosím asi 34 roku, jo. A teď si představte, že v tomhletom máte fungovat, jo, do práce a podobně, jo. Ten pan doktor, jak to teda odhalil, mě začal píchat tyhle ty zlaté injekce, takzvaný Tauredon. A začali se dít divy, po půl roce jsem ohnula kolena a přeci jenom to začalo fungovat. Jenže po 10 letech já jsem si na ně zvykla a přestalo to fungovat. Zase se objevily ty bolesti, všechno a byl mi nasazen takzvaný metotrexát. Já jsem samozřejmě k té nemoci musela pořád užívat léky na bolest, ať už to byl Ibalgin, ketonal, prostě cokoliv, protože to se nedalo zvládnout, to se nedalo jakoby bez těch tišících léků vydržet. Já jenom se vrátím k tomu Tauredonu, jsem se pak po letech ptala pana doktora, proč ten Tauredon už, jestli se ještě používá, on mi řekl, nepoužívá, bylo zjištěno, že způsobuje karcinomy. A 10 let mi ho dávali. Ale i u toho metotrexátu mi potom pan doktor řekl, a to vám teda řeknu vlastně až dál. Ten metotrexát mě jakž tak teda držel, ale měla jsem a taky 1-2krát týdně, já jsem šla do práce, nic mi nebylo, najednou odpoledne se začaly cítit koleno a pak jsem šla do auta takhle a Ibalginy už to prostě jelo. Takže opravdu je to nehezká nemoc. Kdo už to někdy se s tím setkal, tak by mě dal za pravdu. A přišel rok 2011. Do té doby vám jenom řeknu, že jsem vyzkoušela všechno, co mi kdo poradil. Tohle pomáhá na reuma, tohle pomáhá na reuma, i kopřivama mě šlehaly, abyste jako věděli, když jsem měla nějakou bolest, jo. Všechno jsem zkoušela, ale byla jsem k tomu skeptická, protože mi to prostě nepomáhalo. Ale v té době teda ta reumatoidní artritida byla takzvaně v remisi, jakože spí, sem tam byly teda ty ataky. No a užívala jsem teda furt ten metotrexát plus Ibalginy, když byl problém. No a v tom roce přišla kamarádka z LR. Tak umíte si představit, jak jsem asi byla skeptická i k tomuhle, když mi řekla, hele, to by ti mohlo pomoct. No, jako já, když jsem toho vyzkoušela tolik, jsem říkala, hele, já tomu moc nevěřím, já už jsem zkusila všechno a prostě ta nemoc je takováhle, teď to mám celkem v klidu. Nicméně na semináři mě doktor Sokol, toho asi všichni znáte, přesvědčil, nebo ne mě, ale vyprávěl o ale a o kolostru. A já jsem se teda zaregistrovala s tím, že to zkusím, ale žádnou nějakou velkou naději jsem si nedělala. Později jsem přidala i Probalance a Vita Active. Tohle jsem začala užívat. Samozřejmě, když vás ty klouby potom bolely, tak jsem používala tyhle 2 produkty, protože oni opravdu trošku tu bolest zmírnili. Ono to neodstranilo, že byste prostě byli bez bolesti, to ne, ale když ta ataka byla, tak samozřejmě jsem používala i Thermomíko a MSM Bodyguard.
No a ještě vám chci říct, já jsem hned, jak přišel balíček, jsem to začala užívat, ale v plných dávkách. Mě tenkrát nikdo neřekl, že musím postupně. A já během pár dní jsem nezvedla ruce, jak se mi rozjeli ty bolesti, ale strašně. Teď já jsem říkala, ježišmarja, co mi to dali, já už mám za to reuma úplně. Fakt dcera mě musela, když mi chtěla oblíknout, slíknout, tak to bylo šílený. Takže to jenom dneska, když někomu doporučuji alojku nebo kolo, jsem si říkala, začněte pomalinku. Ono to v tu ránu začne dělat divy s vámi. Takže to je taková moje zkušenosti. No a tak nějak, protože jsem se cítila, nechci říct, jako že by úplně byl zázrak a reuma zmizelo, ale cítila jsem se tak nějak dobře, tak jsem to pořád užívala. Ale až po 3 letech jsem zjistila, že nemám ty ataky. Oni se tak nejdříve tak jako ta doba prodlužovala mezi něma a najednou jsem zjistila, že vlastně žádný nemám a já je nemám ale do dneška. Vůbec. Jo? Pořád jsem teda musela užívat ten metotrexát a tady já teda píšu až do loňského roku, kdy jsem zjistila, že když si ho vezmu, tak se objeví zánět močového měchýře. Tak jsem šla za panem doktorem a řekl, no, ono to je vlastně možný, on to může způsobovat. Takže vy vlastně něco užíváte, ale zároveň si ubližujete někde úplně jinde. A dokonce, když jsem se dostala k urologovi, tak když jsem mu řekla, že více jak 15 let užívám metotrexát, tak jsem říkala, ženská, to způsobuje nádory. Takže to bylo pro mě další takové jakoby šok, jo. No a co na tom bylo teda úžasný, že já jsem nepotřebovala opravdu, jakmile jsem zjistila, že ataky zmizly, já jsem neužívala žádný léky na bolest. Úplně jsem se toho zbavila. Jediný ten lék byl ten metotrexát až do toho loňského roku, někde leden, únor, pak už začal problém. On mi nasadil jiný léky, které mi vůbec nevyhovovaly. Já jsem normálně skončila, to vám Míra potvrdí, mě odvez na pohotovost. Jsem myslela, že mám infarkt, co mi to dělalo se srdcem. To lítalo, bušilo, oni mě tam natočili EKG, jestli náhodou ho teda nemám. Neměla jsem. Pak ty další léky, to jsem se zase osypala, tak pan doktor řekl, no tak neužívejte nic. Protože už nevěděl, co by mě jako dal, jo. Ale bylo to bez těch atak, takže se to dalo vydržet. Já pak budu pokračovat mnou, ale mezi tím vám ukážu druhou zkušenost z mojí rodiny. Nic pěkného a to byla vlastně leukémie. Moje dcera 2020 onemocněla leukémii. To začal covid a do toho teda ona. To vám můžu říct, to je něco strašného. A my jsme jí teda hnedka nasadili rejši, ona byla zvyklá na naše produkty, ale pan doktor Hanzelka nám řekl, že prostě když jí klesají ty destičky, takže nesmí to rejši, ano. A ona se první, co přišla tady na ten Karláka a říká, můžu užívat kolostrum nebo tyhle produkty. A paní primářka říkala, jo, my je známe, ale vemte si to po léčbě. A pan doktor Hanzelka řekl, ne po léčbě, hned. Žádný po léčbě, prostě užívejte to hned. Ale ona byla taková skeptická. Ona totiž, jak se to dozvěděla, tak hned druhý den nastoupila na chemoterapii a 7 dní dostávala chemoterapii, jo? Byly tam nějaké přestávky, ale 7 dní v kuse. A ona jí tam kolabovala. A zjistila, že když si dá kolostrum, že se fakt cítí mnohem líp. Takže my jsme tam s Mírou pašovali, vy jste viděli, jak jsme to dezinfikovali. Pašovali jsme tam kolostra tekutý, ona měla lahvičku na den, protože nesmělo to zůstat díl otevřený. Měla to v ledničce, protože ona vlastně neměla žádnou imunitu, takže kdyby tam bylo cokoliv, tak by to mohlo fakt jako zabít. Takže to byl takový fakt pro nás šílená doba. Takže měla teda kolostrum tekutý a proti plísním v kuse perfektně pomáhala naše pasta stříbrná s mikrosilvrem a potom později přišla vlastně i tahle novinka. Já vím, že jsme s Mírou vozili do nemocnice i ostatním pacientům tuhletu pastu, protože jim to fakt pomáhalo, to se vám udělají prostě v puse plísně a je to strašně nepříjemné. Takže to jim hrozně pomáhalo. No nicméně pořád užívala to kolostrum. No a po roce ukončila léčbu a zařadili ji do studie, nebo chtěli ji zařadit do studie a tenkrát vlastně já jsem řekla, Lucinko, zeptej se pana profesora, jestli můžeš tyhle produkty, protože kdyby si je nemohla, tak já už ti potom nemám co podat, když by bylo nejhůř. Takže jsme vlastně museli panovi profesorovi složení jednotlivých produktů u kolostra řekl, že to je top produkt, že určitě ho může. Dokonce jí dovolil i alojku, Vita Active, ale nedoporučil rejši, to nevěděl, jak by ty léky se snášely přímo s touhle houbou. Takže tohle to všechno užívala. Letos ukončila tu studii, šli do té studii 4, skončily 2, ona ještě 1 a ta teda užívala ne od nás LRko, ale měla od někud jinak, ale taky obě užívali LRko. A vlastně my jsme potom po té studii přidali ještě i to rejši
omegu a občas bere i ten Mike Master. Takže tohle všechno, jinak už pracuje, já vždycky klepu na zuby, jo, má svoji má notářskou praxi, takže fakt se z toho dostala. Jenom bych řekla, že ať už jak u mě, když vznikla reumatoidní artritída, tak u ní byl zase na počátku ten stres. U mě to bylo, to mám říct, nedobrý manželství. Začala jsem v 90. roce podnikat, to byl taky obrovský nápor na mě, na nervy. A dcera, ta se zase pořád učila. A v jednom kuse ona vždycky šla na zkoušku, strašně chtěla být připravená a byla strašný nervák. Takže i tam ty stresy byly. Jak říkal Ivan, stres je počátkem všeho. Jenže zbavte se ho, jo, když my jsme takový trošku nerváci v rodině. No a přichází třetí zkušenost, která se zase teda týká mě. Ty stresy, které jsem prožívala s tou dcerou, do toho jsme stavili barák, byl covid a všechno dohromady, takže onemocněla jsem karcinomem prsu, čekala mě operace, nebo prodělala jsem operaci, nasadili mi, nebo řekla mi paní primářka, na váš nádor je pouze chemoterapie a ozařování. Protože já jsem pak zjistila, že na některé typy stačí třeba nějaká ta imunologická léčba, nebo prostě pouze tabletky, já jsem teda musela podstoupit tohle všechno. A hned jsem se skontaktovala s doktorem Holubcem, je úžasný. Kdyby vás tohle potkalo, což nikomu nepřeju, tak on vás určitě uklidní a poradí vám. Nasadil mi teda 3krát denně omegu. Alojku tu jsem teda nesměla 2 dny před, v den chemoterapie a 2 dny po. A zase říkám, Míra vám to může potvrdit. Já o půlnoci, jak skončilo, že to už můžu, jo? Já jsem normálně hltala tu alojku. Ona mě tak strašně sklidňovala ty sliznice. To si neumíte představit, já jsem třeba lámek měla na 2 dny. Někdy i prostě já jsem to pila jak vodu, no. Prostě mě to dělalo hrozně dobře. Jenom je jedno, jakou si zvolíte. Já jsem tenkrát měla Siveru a pan doktor mi teda doporučoval tu imun, ale ta mi nedělala dobře, takže jsem si dala tuhletu. Vita Active, no a 2krát denně, 4 rejší denně jsem měla, ano. No a já tady, ta chemoterapie, jenom abyste věděli, já jsem je měla teda 4krát takovou tu větší, jak říkám, po 3 týdnech. A tam jsem první týden měla tak trošku rozhozený žaludek, nicméně týden a řádila jsem na zahradě, vybudovala jsem celou zahradu, Míra vždycky vyháněl, že nesmím. A pak jsem teda měla i těch 8krát ten Paclitaxel, ta je tak jako slabší, ta chemoterapie. Tam teda jsem byla úplně bez problémů, jsem se vyspala, vůbec nic mi nebylo. A já jsem vám tady dala, ono to není vidět, jediný, co tam je zvětšený, je zvýšený a to o 1/10. Vidíte, limit je 15,2, já jsem na 15, tak je všechno v normě. A paní doktorka mi říkala, jak je to možný, vy máte výsledky, jako kdybyste žádnou chemoterapii neprošla. A tohle je po skončení všech chemoterapií. Jo? Takže jenom abyste viděli, jak to funguje. Tady mám teda to ozařování. Tam byl problém ten, že já jsem teda už předtím to ošetřovala našimi produkty, nicméně se stalo to, že byly Vánoce a já jsem tu poslední dávku dostala až po 4 dnech a mně bylo řečeno, že vlastně po skončení se to jakoby trošku zhorší, ale oni mi vlastně po těch 4 dnech ještě dali tu poslední dávku a stalo se to bylo teda tady, tak už byla tak tenká, že se mi to přes to oblečení vlastně takhle roztrhlo a vznikla obrovská díra, která teda bolela. Teď jste nemohli na tom mít oblečení nic, jo, to bylo fakt šílený. Takhle to vypadalo, my jsme do toho začali sypat kolostrum a tím se to teda strašně jako, tohleto s tím jsme to ošetřovali, z těch hromadů koncentrátů, plácnout na to a do toho teda vysypat kapsulový kolostrum a takhle, a kolostrum vnitřně teda samozřejmě, a takhle postupně to začalo se hojit. Úplně neskutečně se to stahovalo, vždycky jsme to sundali, jsme viděli, jak se to stahuje a udělalo to teda to kolostrum. A když jsme ho tam začali sypat dovnitř, přímo do té rány. Takže teďka říkám vždycky lidem, když máte nějakou ránu, nasypejte do toho kolostrum. Jo, fakt jako to dělá úplně úžasné věci. Takže i tohle jsme zvládli a to je teda ke mně všechno, co jsem teda prošla. Jinak užívám ty produkty dál, i metabolickou kůru samozřejmě, že jsem si nasadila všechno. Prostě já si ten život bez toho už neumím představit. Vůbec, když máte za sebou takovýhle nemoce, jo, reumatoidní artritidu, nevíte, kdy
kdy může zase udeřit, stejně tak jako se člověk musí chránit před návratem ty rakoviny. A můžu vám říct, že jsem úplně bez léku, ale úplně. Nemám žádný léky, nemám prostě nic. Žádný na bolest vůbec, nic neberu, ani na to reuma. No a další zkušenost je teda s bercovým ředem. To byla moje kamarádka, která tenkrát se mi přišla představit LRko a ona mi řekla, měla takový fleky na noze červený. A já říkám, hele, to vypadá jako berce, jak to měla moje babička. A ona říká, ne, to není. A nechtěla si nic koupit na ten detox, protože mě řekla, že potřebují koupit kamínky k bazénu. Že dělají bazén a že tam potřebují nakoupit ty kameny kolem, že nemá peníze na to. Možná, kdyby to udělala, tak by to nedopadlo takhle. Po půl roce mi volala, prosím tě, přijď, já si něco určitě koupím a budu to užívat. No ale to už to měla takhle, vidíte, to jsme nafotili takhle. Oni to mazali koloidním stříbrem, nicméně to se vůbec nehojilo, ona fakt jako seděla doma, v noci nespala, strašná bolest. A tak jsme se spojili s doktorem Hanzelkou, nasadili alojku, probalans, kolostrum, sprej první pomoci, koncentrát. Ona byla teda cukrovkářka, ještě jenom abyste věděli. A takhle jsme to zahojili. Víte to, trvalo to teda asi, já nevím, půl roku, plus minus, nevím přesně, už si to nepamatuju, protože to je v roce 2011. Takhle jsme to dokázali prostě zhojit. Možná, kdyby už začala dřív něco pro sebe dělat, že se to nemuselo vůbec rozjet do takovýchhle rozměrů, jo, jako to měla. Takže to považuji taky. Do dneška teda má nohu takovou, jakoby, jak bych to řekla, Vitmíro, má jí takovou prostě červenou, to má. Ale má to uzavřený, nemá to otevřený prostě, což je důležitý. No a tohle je Míra. To vám chci jenom ukázat, jak vám může naše kolostrum zachránit dovolenou, protože my jsme přistáli na letišti a takovýhle koleno bylo, nešlo to vohnout. A my poznávací zájezd, kdy jsme jezdili autobusem po celých Emirátech, nahoru dolů z autobusu, to bylo něco na něj. Takže přes noc vypil teda to kolostrum, to jsme měli jediný, to tekutý sebou, jinak jsme měli jenom kapslový. No a na pokoji jsme to ledovali, tam jsme měli ledničku s mražákem, takže jsme ledovali koleno celou noc. No a druhý den jsme jeli na výlet, tak to zvládnul, ale večer už to bylo úplně stejný, takovýhle oteklý a už přemýšlel, že bude hledat doktora druhý den, jo? Že prostě něco, asi že tam je voda v tom koleni, že musí něco pro to udělat. Ale pořád jedl to kapslový. Já tam mám 4x2, možná jich bylo i víc, viď. Opravdu těch koloster do sebe nasypal strašně moc. A o půlnoci právě říká, hele, já prostě musím asi zítra někam jít. A ráno říká, hele, já normálně, mě to nebolí. A do té doby nic, do dneška nic, prostě to, jak když lusnete, zmizelo. A je to pravda, Míra vám to potvrdí, nevěřili jsme tomu, zachránilo to nejenom dovolenou, ale jak říkám, do dneška se to koleno neozvalo, neobjevilo, což vůbec jako jsme nechápali, jo. Takže i takhle to funguje. A Míru tam mám ještě jednou, protože ho začala zlobit pastní ostruha. No tak já jsem to vzala především skoro z rodiny, že jo. Já jsem říkala, že nemám žádný problémy. No ne, ale ty si takhle rychle jako bys likvidoval. Pokud se vám objeví patní ostruha, tak Míra si vyčet, že to je zánět, no tak co dáme na zánět? No logicky dáme na zánět kolostrum, že jo. Takže začal zase obrovský dávky toho kolostra. Já vždycky říkám lidem, nebojte se, nemůžete se předávkovat. Prostě si ho nasaďte, ale rozdělte to. Já jsem měla kamarádku, která tu lahvičku vypila na ex a teď čekala, co to s ní udělá. Neudělalo to s ní nic, nicméně to nemá význam, protože když to vypije najednou, tak se to, ty látky prostě potřebují nějakou dobu. Takže to určitě nedoporučuju, ale během dne tu lahvičku vypít, když je zlé, není problém. Já to tak dělám skoro pořád, když mám nějaký, něco mě napadne, nějaký moribundus, tak to používám. No a zase, za týden bolest zmizela, dodnes neví, že by nějakou někdy patní ostruhu měl. Je to až neuvěřitelný, ale je to opravdu tak. A pak tady mám ještě teda, tamhle sedí Vendulka, to je její kazuistika, kdy vlastně ona je pedikérka a trápili karpální tunely a hlavně v noci bolesti, viď Vendy, a po nějaký době nasadila teda alojku, já nevím, byl to Freedom, viď? Jo, ono toho bylo víc, já jsem různě kombinovala, ale já vím, no, ale hlavně Freedom, ale ona miluje ten MSM body.
Fakt jako, ona s tím, já vám ještě ukážu jednu kazuistiku s tím, jo. No a po nějaké době přišla úleva, no a nemusela na žádnou operaci. My jsme tenkrát ještě jezdívali na semináře a ona celou cestu v autě, když jsme jeli do Paky, tak takhle masírovala tu ruku, protože jí to bolelo. A po nějaký době Míra říká, hele Wendy, ty už si jako tu ruku nemasíruješ. No ono mě to už nebolí. Najednou jsme zjistili, že to úplně zmizelo. Zase. Hlavně to zjistila najednou ona. Najednou to zjistila ona si toho nevšimla totiž ani, že jí to nebolí. No a to je taky Vendulka, protože ona prostě nemůže mít jenom karpály, ona spadla ze 2 metrů nebo z kolika, víš. Kolik máš operací na ty ruce? 10 operací na ty ruce má. Na pravý ruce a je pedikérka, vidíte to, jo? No a tady teda ona vždycky používala sprej první pomoci a zase ten MSM Body Gel. Ona ho má prostě nějaký souzený. A vždycky to takhle krásně opadlo, taky používá produkty do dneška prostě. Ale já vám chci jenom říct, že když se setkáte s člověkem, který bude mít třeba tu reumatoidní artritidu, nikdy mu neslibujte, že vypije 6 aloe a bude po problému. Nebude. Pokud ten člověk chce něco řešit, tak se musí připravit, třeba jako u mě, že to bude trvat třeba 3 roky. Ale víte, co jsem se taky s čím jsem se setkala, s paní, která měla reumatoidní artritidu, když se mi to teda vysvětlovala, co pomohlo mě, tak mi řekla, no to já bych přišla o invalidní důchod. To je co? Takže radši bude mít bolesti a políkat léky, aby nepřišla o invalidní důchod. Jo. Takže i to se vám může stát. Jo. Ale neslibujte jim to, protože oni si myslí, no jo, vypila aloe, tak bude dobře. Zmizí to, nezmizí to. Musí se postupně a každý tělo je jiný, každá ta fáze té reumatoidní artritidy je jiná. Takže určitě jim to neslibujte. A ať už je to moje dcera, ať už jsem to já, když už teda by se stalo, že se dozvíte takovouhle diagnózu, kterou určitě nikdo nechce slyšet, neví, co bude, jak to bude, tak máme ty produkty. Já jsem furt jako vždycky říkala, ne, já mám vždycky něco, kam mám sáhnout, co mě určitě z toho dostane. To byla taková moje víra v ty produkty. Proto já strašně moc děkuju LRku za ty její produkty, nejenom mě teda produkty pomáhají a samozřejmě LRko celkově mě změnilo život, protože já jsem se rozhodla, že těm lidem to budu říkat, že jim budu doporučovat ty produkty, ať mě odmítnou, mě to je jedno, ale řekla jsem, existuje něco, co pomáhá. Já jsem si za ty roky prošla různýma, co mi kdo doporučil a nic mi nepomáhalo, až to LRko mě pomohlo. A to říkám naprosto zodpovědně, aniž bych chtěla chválit, jak se říká, liška si chválí svůj ocas, ale já LRko dělám už 13 let, nedám na něj dokonce, říkám lidi, jestli vy jim to nedoporučíte a neřeknete a oni mají problém, tak oni to začnou hledat na internetu a koupí si něco, co užívají absolutně bez nějaký porady, jako my máme lékaře a my jsme na to vyškolení jim poradit. Ale vemte si, že já jsem se s tím setkala, on mi říká, ale já jsem si objednal matču, tady jsem si objednal tohle a tamto a teď to do sebe takhle míchají, protože tam psali, že to pomáhá na to a na to. Ale to je strašně špatně. My potřebujeme mít nějaký ucelený koncept, proto máme ty doktory, aby jsme se vždycky na ně mohli obrátit. A jak říkám, když jim to nedoporučíte vy, oni si to buď půjdou do lékárny a koupí si nějaký produkt v lékárně, který ne vždycky musí zabrat, anebo si to najdou na tom internetu. Tak jim to řekněte, že vy tu zkušenost máte a když vy ji nebudete mít, tak je doveďte k někomu, kdo ji má, anebo se obraťte na naše doktory. Protože to, že máme ty doktory, za to jsem strašně vděčná, protože ani v Německu, ani v jiných zemích doktory nemají. Nemají se na koho obrátit a my jo. A ty lidi přeci jenom víc věří doktorům, než vám, protože vy nemáte ten bílej plášť, ale ten pan doktor jo. A oni tak nějak v podvědomí to mají zafixovaný, že prostě co řekne pan doktor, tak je pravda. I když dneska je to čím dál tím horší. Takže já vám děkuju za pozornost, to byly moje zkušenosti. Tak. Já moc děkuji za krásnou prezentaci Evě z ráje. A budeme pokračovat hned zkušeností tady našeho odborníka z Benešovské Jitky, Petí Smejkala, a ten vám taky poví něco, co tím řešil. Chvilinku.